Takže vážení diváci, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát ze hry Castle Crashers. A jelikož nemám ovladač, tak to bude docela slušný fail. Ale někdy se plánuju dokoupit, takže doufejme, že to nebude zas tak špatný. Tak, můžeme se vybrat, jestli si dáme arénu, nebo ten příběh bych spíš si chtěl nechat až na Let's Play, kdyby byl, kdyby vás to zajímalo, zatím to je ze všech těch her, co jsem dal na strofu, nebo se jmenuje tam ta stránka, kde prostě můžete hlasovat, tak to má zatím nejvíc lajků, takže dáme si arénu, ať je trošku sranda, protože no bude to sranda, to určitě jo. Jinak ovladač si fakt někdy koupím asi, z důvodu, že třeba hry jako Mark of the Ninja, zrovna tahle hra třeba. Dáme si tohle. A tak no, takže na některé ty hry to prostě potřebuju. Tak. Je tam látička, to je prostě brutální, to je. Mě to hrozně připomíná, já jsem kdysi dávno hrával jednu takovou hru. Nevím ani jak se už jmenovala, ale bylo to docela brutální. Bylo to na online hrách ještě. Jo, cipni. Jak na ovladači se to určitě hraje úplně superově, protože jako já, jak říkám, ovladač nemám. Hodlám si ho dokoupit. Hajzle. Tak, dobrý. Tak. To já jsem se zvyknul, jo dobrý, tak. Nechlapi, nechte mě. Ne. Nech mě bejt. Ha, sakra. Já vám nakopu zadek takovým stylem, vole, že si aspoň týden nesednete ani na polštářek, ty vole. No. Tak to bylo rychlejší, než jsem původně myslel. No jo, no, tak když člověk neumí, tak je to těžký, no. Takže se zkusme se na toto třeba. Pičo, co to je? Tak jo, musíme rychle jíst. Tak. Doufám, že to dělám dobře, protože já nevím, co je X a Y, že jo? I ten jede, bužové, ten jede. Ty krávo, co to je za týpka? Vidíte to? Tyve, ten už je u dalšího a my tady furt sežereme s nějakým kaktusem, nebo co to je? To ten žlutej, ale jako, pane bože. Chlapi, sakra, vy jste normální, vole, ten už je banán. No, tak to je zajímavý. Budem tak rychle, víte co, jako. Ty vole, jak to dává. To si děláš sem srandu. Co ty už jsou tam ti banditi, nebo co to je zač? Já se tady klikám jako kot. No a pozor, první ten zase jede, vole. Ty jo, já vůbec nevím. To je hrozně rychlý. Ten už jede, vole, ten už je u kosti, no. Jako říkám, na tohle asi fakt nejlepší ovladač, protože tam se dá klikat strašně rychle. Ne, to je hrozný. Ne, jeď pane bože, ne. Já myslím, že si dám asi potom příběh, protože tohle fakt nemám žádnou šanci dát. Že k tomu na klávesnici, kde to je fakt jakože. Jako vidíte to. Já tady klikám jak šílenec, byste to viděli. A to prostě nemá žádný smysl.
Má to smysl vůbec? No to je nějaké mojíma tlačítkama. Jo, aha, ty vole. Takže to stačí mačkat Ačko. Jo, aha, ty vole. Tak jo, ještě jednou. Ještě jednou si to dáme, protože já potřebuju dát... už vím jak na to, ale. Či klikat furt Ačko. No jasně, ty vole, já furt tady klikám AD, AD, tyjo, protože tady vidím XY. Co mě už bolí ruka z toho. Ono to fakt jakože je docela náročný na, ty, na tu ruku. Tak. Hezky. Dobrý, jsem druhej, to je čeká hlavní v tuto chvíli. Už trošku mě bolí ruka, takže zkusím. Ty krásu, to je hrozný. Ty jo, kam se na tohle hrabe nějaký, ty o tom, jak jsem nadával, takový ty programy na cvičení, ty vole. Tímhle si tak odrovnáte ruku, že to je strašně, co to žere, to je sala? Bože. Tady jde furt žere ještě jabku. To je hlavní, ty teďka pro mě to je hlavní, protože potřebuju, no tady už to vyhrál, ale. Aha, ještě ne. Už stejně jako nemám žádnou šanci vyhrát, ale dobrý. Ty jo, já jsem druhý. Ale asi ne na dlouho, tam ten jeden už je docela dohání. Si řekl, prostě fakt do systéma jede, vole. Huh. Ještě chvilka, ještě chvilka. Já to hlavně vždycky posadu tím, že musím si přihodit to jídlo, protože já pak musím... Ne. Mě bolí sakra ruka. To není příjemný, au. Tak jo, jdem zpátky. Ty kráso, bolí mě to jako kráva. Tak jde na příběh, a to trošku začnu. Dáme si tam třeba... Hej, ten ohnivý, to mi vypadá hezky. Tak, jdem na to. Je to úplně, úplně brutální tady ta hra, jako buďme upřímní. Ne, to ne. To začne blíkat, všichni na to čumí. Teď furt ještě kalím, tyjo. Tak, jsou nějaký penízky. To je sestřička, moje co na ten způsob. Aha. Tak, dobrý. Budeme semka. A... další ukázka, že jo? Vlastně. Mušketýr přijde, vole, udělá hulku a brakadabra a velký bílej dyk už, už na něm odlítá. Tak dáme si toto. Počkat, jo, dobrý, já se potřebu. Jinak tady se s vám fakt neserou, jakože to je. Tady tahle hra je dost dobrá, když ji hrajete třeba ve dvou nebo ve třech, protože nebo ve čtyřech to je ještě lepší, ale... protože pak to není zas tak těžký, že jo? Potřebuji vzít ten banán, aby jsem se oživil, no, tak, nebo ohýloval. Protože pak to je fakt takový, jakože... no je to lepší určitě, to se jako musí... to se musí nechat, jelikož pak máte... větší šanci, že to dokončíte. Jelikož takhle to je ta šance fakt jako mizivá v jednom. Vy se teda všecko sám, že jo, to už je fakt jenom pro ty hráče, který jsou prostě fakt hardcore hráči. To je dneska jak vypadává hlas, nevím čím to je, ale už od rána jsem takový nějaký divnej. Jabko, dobrý. To zní jak zvuky z porna, ale dobrý. Černá. Jak ten král, tyjo, mohl mít trola, černou ženskou, nebo černou princeznu. A bílou princeznu, to je jako si sakra děvkař, tyhle. Takový Game of Thrones. Tak, nech mě bejt, bože můj. Tak to zposral.
Tak. Ne, mě zmizelo jídlo kvůli tobě. Ty chcípneš, ty vole, ty chcípneš. No, tady to bude zajímavý. Tak, pojďte. Tak. On je docela dobrý, jakože oni do vás... No, že si s váma prostě nehrajou, jak v některých těch jiných hrách, protože... Tady to je prostě jako... No, není to žádná prdel. Vlastně vidíte sami. Vždycky. Až bych docela bral nový level, hele. Tak, ty krásu, tam jich je. No, to bude zajímavý. Jak říkám, prostě ve čtyřech, tak to je hrozně, hrozně rychle se to dává, hrozně rychle se to projde. Tak oni taky nejsou žák jako... Nevím, jako co jsem měl klikat, protože nemám gamepad, ale dobrý. Jako fakt lidi, co mají gamepad, tak těm já závidím, protože ty můžou hrát ty hry a všichni to nevypadá, že to seká, což jako je. Což je dost dobrý. Třeba hrál jsem si tady Dark Souls. Za kolik? 30... 32. Taková písnička, všichni mrtví. Jo, jdem dál. Psalm, psalm, jo. Aha, ty vodka, ještě nemůžu. Continue. Tak, jdem na to. Já jenom něco udělám, si kouknu, jídlo nahrávám, 11 minut, dobrý. To chci se držet tak po těch 20 minut, po těch 20 minut zhruba, no. Tak, dobrý, hop, jdeme. Jdeme, kucí, jdeme. Tak. Dobrý. Hop, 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 ještě, tak. To bylo ono. Jak to musí dávat ještě přes držku. To je brutální, to je tady ta hra. Ono je lepší, že ono je to strašně vtipný, aj, takže jako... Kolikrát se u toho fakt zasmějete. Ne, pro boha, peníze, peníze, peníze. Jsem jak nějaký ty vole, židák. Mě zvezli, samozřejmě. Ale když tady chodím, ty vole, beru peníze, jak mě to připomíná jenom chamtivý židy. Tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Ještě zabiju tady tohle. Pojďme ho sejmout, hajzla. Dej peníze. Dal jsi peníze, výborně. Výborně, David, výborně. Počkejte, chlapi, počkejte, já se vás dám takhle do řady. Hezky. Že pak jim dáváte takový plošný damage a to je úplně boží. Tak. Hop, hezky, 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 David, hezky. Tak, vezmeme peníze, tady tohle doděláme. Dobrý, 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 dobrý. A jdeme ještě? Kam teďka máme jít? Tady mám? Jo, tudy. Chlapi, takový gangbang na jednoho týpka. To je právě ta nevýhoda, že hrajete v jednom, protože to je prostě 20 týpků jde na vás. A vy se prostě nemůžete prakticky nějak bránit a docela vám slušně dávají na zadek, takže... To fakt jako není žádná sranda, hele, level 3 dokonce, ale jako, expíte docela rychle, to se musí nechat. Tak jo, pojďte. Hop. Jinak brzo asi budu dělat unboxing na mobil, protože prostě můžu. A jelikož budu mít novej mobil, jako v uvozovkách novej, bude to furt ten samej, ale prostě no, koupený novej, protože sestra mi neskutečně poškrábala ten starý, takže dostane můj starý, který jsem měl teďka rok, a já dostanu úplně ten samej, ale úplně novej. Takže úplně to bude pro ně úplně šok. A zase na druhou stranu aspoň budu mít co do videa. Zkusím nějak popsat, jakože co a jak, co ten mobil umí a takové další věci, no, takže... Myslím, že to bude docela zajímavý, jako já... Přímě myslím, že se já, jo.
Myslím, že by to mohlo, nemuselo být zas tak špatný. Chlapi, 120, ne, přestaň. Přestaňte, hele, přestaňte na mě takhle štvát, protože vy jste fakt jakože, vy jste slušný svině, buďme upřímní. Tak, hezky. Ty už 66, by tam bylo 69, byl bych šťastnější, ale i tak je to docela slušný. Počkej, chci ty penízky, jo, dobrý. Hop, hop, ještě, pojď. Já chtěl jsem natočit Rogue Legacy, ale bohužel nějak mě nejde u toho OBSko, takže to prostě nepůjdu asi moc točit, ale nějak to vymyslím, protože ta hra mě úplně neskutečně chytla. Sice jsem ještě neporazil ani jednou bose, ale už jsem nějaký level 20. A je to prostě luxus, protože... Tak, hezky. Pojď, jeď. To se mi líbí tady na téhle hře, protože tady jsou vždycky bossové na konci, nebo tohle není zrovna takový boss, dalo by se říct, ale spíš je to taková těžší svině. Ne. Přesně, jsem mrtvej, no. To bylo rychlý. Rychlejší jsem původně čekal. Punty. Tak, dáme si nějaký body dovedností. Agility, to je na životy. Ne, není, to je na rychlost, tohle je na životy. No, magicu asi nebudu používat. Co dáme? Dáme to všechno do síly. To mi zatím přijde asi nejrozumnější. Koupíme, kolik potřeba na to je? 35, tam bylo. 32. X. Hezky. Šocelenka za zbraň, je žen, nevidím. Jo, to je dobrý, to vyšlo. Tak. No a teď já teda jdem dál. Já jsem se kouknu, jak dlouho nahrávám, protože jo, dobrý, tak to ještě, to zkusme dát ještě, tak. Jde na to. Já bych měl dávat ještě větší perdy, protože jsem si, jo, už to vidím, ty, 6-7, 6-7. 7, 9 dokonce, hezky. Když jsem si, jak jsem říkal, jak jsem si zlepšil, o, co to je? Tohle, no, tohle je horší, ty jo. Si strčte někam. Protože, jak jsem říkal, tak jsem si vylepšil tu sílu. Takže by to mohlo být lehčí. Jak je to takový, jako kdyby dal by se říct Dark Souls, protože chcípnete a prostě musíte to je celý od znova. Když Dark Souls to takhle není, ale dobrý, berme to tak, že to je prostě neskutečně těžký. Zvlášť, když to hrajete v jednou, což jako Dark Souls teďka, co se díval, tak v Dark Souls teďka můžete přibavit prostě nějakého kamaráda nebo někoho, což je úplně super. A hrozně se mi to líbí. Taky se mi líbí, že tady můžete vyexpit, jako když takhle hrajete sám a pomůžete třeba, myslím, že nevím, jestli takhle funguje, a když chcete v tom hrát s kamarádama, tak myslím, že si můžete zvolit tu postavu, kterou máte třeba na expenou a můžete pak hrát za ní. Což je docela dobrý. A tak. Jinak Salambo zase dneska nemá čas, takže nevím, jestli půjdeme něco natočit spolu, ale... Uvidím. Možná jo, možná ne. Uvidíme. Teďka to jde nějak rychle, se mi zdá. Au, chlapi, sakra. Co jsme si říkali o tom tvrdým? Jenom s ochranou, ale jenom s ochranou. Tak, dobrý. Op, a ještě jdem, ještě. Hele, to bylo hezký. Jsem se rozběhl. Jak jsem mu tam dal takové, jako kdyby... Jak to nazvat, tyjo. Ten mu tady žer mrtvol, nebo mu tam... Ježi, on si tam nad ní honí, nebo co? Pane bože. To jsou hrozně úchylové tady toto. Jsou tam hodní u mrtvoly. Proč mi to hrozně připomíná Outlast? Opa, neskutečně.
Jinak Outlast nikdy točit nebudu. Předem na to apeluju, že prostě to je jediná hra, kterou nikdy točit nebudu, ani když, nebo jediná hra ještě těch dalších pár hororových, který prostě nesnáším hororovky, nesnáším hororové hry. Samozřejmě Fear, to je něco trošku jinačího. Pojď sem, ne? Někam jdes, jo, chudák. Tak, počkej. Tak. O, hezky, jsi mu dali 10. Ne, počkej, aha, to bylo jídlo. A jo, taky jim dáváme za 10, to je dobrý. To se mi líbí. To se mi velmi se líbí. Dát češtin. Tak, jen chvilku to samozřejmě trvá, než ty někoho dáte. V tom Rogue Legacy mi to zatím trvá nějakých 50 generací. Než dám vůbec prvního bose, což je jako docela... No, řekněme, že to je docela potupný. Protože dát jednoho bose a dávat ho si ho tam, ty vole... Dávat si ho tam nějakých 40 generací. Ty krása, co to bylo. Tak jako to je docela, uznejme, je to docela napitel, protože člověk ho tam se snaží dát, ty vole, 20 generací a pomalu se k němu ani nedostane, jako já jsem se k těm bossům dostal tam zatím asi 4x. Jako to nepřeháním, jako jo, takže. Že já bych docela chtěl ten banán. Hele, zelený gemstone. Nebo co to bylo. To je dobrý, dali jsme prvního bose. A tohle je dobrý, ty jo. Tohle tam hodíte takový je rule. Se mi líbí. Ne, zlaťáky, 5. O, to je hustý. Tak, já nevím, proč mi tady ty indie hry poslední dobou neskutečně baví. Fakt nechápu, co se změnilo, ale prostě... Takový ty hry, jakože... Třeba... Watch Dogs, tak to prostě vůbec, jo. Hrál jsem to, nějak výrazně mě to jako nebavilo, protože to je furt... Furt to je to samý, prostě tam... To je... Ještě k tomu ta grafika, když jsem se koukal na to, jak se to změnilo, tak to je hrůza, tyhle. To ten trailer 2011, ten vypadal úplně nádherně, tyjo. Jinak jsem zjistil, nebo zjistil... kamarád je teďka v Ubisoftu, to je Los Angeles, myslím. A vlastně u Hollywoodu. A je to tam prej úplně, no, úplně brutální. Už si zkoušel Assassin's Creed Unity, zkoušel si prej i Far Cry 4. A že prý to je úplně brutální, ty počítače, co tam mají, protože to má několik grafických karet. A no, prej to je krutý, no. Já se ani nedivím. A prej ten Far Cry 4 jakože je docela dost dobrá, takže jako... Já jsem mu říkal, že to už tak hodí na torrent, ale říkal, že prý nemůže, protože to je... To jsou počítače, který mají vlastní operační systém, takže... že asi tak. Dělej, ještě rozby. Tak jdem. Tak, dobrý. Jak pokud se nemýlím, tak tyhle hra se dá hrát i jakože split screen, ale prostě, že víc hráčů na jednom počítači, což je docela zajímavý. A myslím, že by to nemuselo být zase tak špatný. Hele, 58. Počkej. Ne, arena ne. Jo, zajímavé, teďka tady tenhle. To je brutální. Aha. Já jsem totiž nejdřív myslel, že tam bude takový ten... Ježíš, přestaň. Jau, se až srandu. Au. Měl bych začít hrát asi trošku taktičtěji, co? Ne! Nech mě bejt. Tak, zlej. Zlej pán. Ty krávo. No tak. Nebože. Já vím, já bych si všechno asi dávat do...
do životu, ale k čemu mě jsou životy, když mám na piču damage, jo? Furt bych dostával stejně přes prdel. Tak, jo, dobrý. Jsem si právě nejdřív myslel, jako, bude tam tady ten malej. A najednou, bum, bum. No, tak asi nebude. To je zajímavé, že tady je boss v každý ty lokaci, ty jo. A jo, už dáváme 11 damage, což je docela dobrý. Ne. Ne. Auč, jako mě dává za 21, jako co? Au. Já jsem taky hrozný hovado, protože se nějak jakože výrazně neto. Nebráním, jako nehraju takticky, ale... Zkuste hrát takticky, když tady po vás jde, ty vole, ještě nějaký malý prcek. Ne! Banán, banán. Ježiši Kriste, to jsou pornozvuky. Tak, dobrý. Ne! Proč? No, jsem mrtvej. No, jsem mrtvej. Tak to bylo rychlejší, než jsem původně myslel. Já jsem zase kouknu, jak dlouho nahrávám, protože víte co, já jsem takový jakože... 26 minut, a bude dlouho trvat, než se to všechno předělá, aby se to dalo renderovat. No. Dáme si takovej achievement, to zase ne. Takový úkol. Musíme porazit tady toho týpka. Ne vole, kostem zaseknu o něho. Jak tam dalej tam tomu? Au. Uvažuji, kdo je proti komu, ty vole. Začím se jak na to dívám, tak vypadá, že všichni proti všem. Kolikrát vidím pěkný hovno. Help me. Help me, my hero. Oh. Hezky. To by člověče mohlo jít teďka už. Jsem říkal, že to ukončím, až ho zabiju, ale... Ne, nehýluj se. Jsem mrtvý, jo? Tak jo. Já vůbec nejsem naštvaný. Já už ho skoro měl. Já už jsem ho skoro měl a on prostě si tam dá nějakou prasárnu na to. Jako co pak mám dělat, že jo? Jako on je takový docela nevohrabaný, ale... Ještě takhle kolem něho budu chvilku kroužit. Tak, no prdele, teď jsem docela v pasti, ale... Nech mě bejt! Já se nemůžu hejbat, ty blbé. Tak jako... Uznejte jako, co mám dělat. Co mám dělat, jako když oni tady ty vole zavazej? Že tady je hruška, hezky. Třebuji ještě další, abych měl aspoň to, co mě on ubere. Hele, tady je jabko, to vezmu. Ne! Proč zas? Tady vezmem. Hezky! Já ho dál! Jo! Ty jo, hezky. Nejme se to jde pozbírat všecko, ale myslím, že jako... Jo, jde to. Jak to mám dělat? Jak to mám dělat? Jo, takhle, dobrý. Tak. Bude se něco dít? No, dáš mi pusu. Aha, pozor, už je to porno, ale už je to porno. Jo. Tak, hezky, to se mi líbí, takhle kdyby to šlo dál, tak budu šťastný. Continue, nový charakter, odemčený. Už budu tady, ještě nemůžu asi, co? Les tady je, anebo můžu jít semka. No nic, a já to se ještě kouknem až příštím dílem.
který nevím kdy bude. A pokud se vám teda tohle video líbilo, tak zanechte odběr, pokud možno na kanále, který je dole v popisku videa, protože to je ten nový kanál, na který budem točit s lepší kvalitou videí a tak dál. A můžete to olajkovat, toto video, pokud bude mít aspoň těch 5-10 lajků, tak myslím, že z toho bude určitě série. Víte, ten damage se docela hodí, to, ten damage se docela hodí. No a to je tak asi všechno dneska, takže pokud se vám to líbilo, chcete teda další díl, tak zanechte lajky, komentáře a uvidíme se u příštího dílu. Takže děkuji, že jste se koukali a příště zase čau.